Co bylo nového v srpnu 2023? S uvolněním verze 0.3 a verze 0.2 byla do základních údajů zavedena další volba pro nastavení rastru budovy. Vytvoření rastru se co nejvíce zjednodušilo. Souřadnice bodů rastru se oddělují mezerami. Lze je zadat buď jako součiny, nebo jako absolutní číselné hodnoty. Popisky linií rastru můžete také zcela jednoduše zadat vložením mezer. Dobrá zpráva pro DXF hladiny. Programy RFEM 6 a RStab 9 nyní nabízejí funkce pro úpravu hladin na pozadí, které jsou známy z programu RFEM 5. Od verze 0.2 máte z místní nabídky pohodlný přístup k funkcím, posun, rotace, zrcadlení a změna velikosti. Hladiny tak lze rychle a přesně umisťovat na správné místo. K dispozici je nová funkce pro modelování sloupů. Nyní lze modelovat takzvané patrové sloupy v modelech budov na několika podlažích v jediném kroku. Stačí pouze vybrat všechna podlaží, na nichž mají dané sloupy být, a zadat bod vložení. Největší novinkou je bezesporu funkce vyhledávání v titulkové liště, která umožňuje najít a spustit všechny funkce programu. To znamená, že již pokaždé nemusíte postupovat přes nabídku programu. Do vyhledávacího pole lze přejít přímo také stisknutím jednoduché kombinace kláves Alt-Q. Klávesou Enter pak jednoduše provedete požadovaný příkaz. Od verze 0.4 můžete provádět posouzení vlákny vystužených betonových dílců podle Eurokódu 2. Stačí jen vybrat vláknobeton jako materiál a v addonu posouzení železobetonových konstrukcí budete mít k dispozici příslušné posouzení. Vlastnosti ocelových vláken se pak zohlední při posouzení podle směrnice Vláknobeton německého výboru pro železobetonové konstrukce. Nenápadné, ovšem dlouho postrádané byly dvě starší možnosti pro zobrazení viditelností. Možnosti předchozí viditelnost a viditelnost pomocí okna, které byly známy již z programu RFEM 5 a mnohým uživatelům chyběly, jsme nyní opět zařadili do našich programů. Jako vždy jsou všechny již integrované i plánované funkce uvedeny na extranetu.